tady vidíte nádherný pohled na lubučky, které si užívají jarní den, nádherný jarní den. Je to překrásný tady na jezírku. Každý rok se nám sem vracej a už jsou natěšený, připravují si hnízdečko. A jak vidíte, tak se vůbec nebojej, jdou až k nám, až na dosah ruky. Je to překrásný pohled, který se nám nabízí každý rok, každý jaro. Je to něco úžasného. Ptáči si tu zpívají, všechno je to nakvetlý. Je vidět, jaký to je páreček krásný. Labuťáček zrovna přišel ze hnízda a labuťka si užívá zatím volnosti. Je to nádhera, nádhera, krásná příroda, krásný jaro. Buďme vděční za každý takový krásný den. Pro televizi Prima, divácké zprávy, Pepa Molnár. Budu na Primě. Ahoj.